čára, po který to auto projíždí, vidí muž, protože sedí vysoko. Vidí sice daleko, ale nevidí na zemi. Mají kamery, ale nespoléhají se na ně tak, že by je využívali. Ale jinak tady třeba jedna z kamer je tamhle nahoře, na hraně té ocasní plochy je vidět kamera. A z té prej mají cestující lepší přehled než posádka.